výzvy jsem se přihlásila, protože jsem chtěla zkusit něco novýho. Přišlo mi to zajímavý a myslím si, že můj pes má hrozně moc temperamentu a prostě jsem ho chtěla tak nějak zabavit. Tady konkrétně tak je to fakt super, moc se mi tu líbí a myslím, že i lidi si sedli, že to je fakt bomba. A jestli mám nějaký cíle jako konkrétně asi nemám, prostě jenom chci běhat a chci, aby nás to bavilo.